zahradě ve Stuttgartu a tady u nás je od roku 99. Promiň. Často bývá tam zaměňován s tuleněm. Hory se pojď nahoru, pojď. Ale je tam hned několik rozdílů. Viditelné patří například to, že lachtán na rozdíl od tuleně má ušní bolce a se dokáže postavit na zadní kouzle a vytvořit tak jakousi chůzi. Teďka zrovna máte možnost vidět. Než to tule neustále tahá zadní kouzle za sebou, tak pojď něco před. Tak, mezi ty méně viditelné rozdíly potom patří i to, že tuleň se potápí do mnohem větší hloubky. A že pohyb ve vodě tuleňů vlastně vychází ze zadních poutí, kdežto lachtán plave normálně předníma a zadní používá pouze jako kormidlo. To si to jeho přirozeným prostředím je sice slaná mořská voda, ale je hodně přizpůsobivý. Tady má vodu sladkou, nějak to nevadí. Pouze několikrát měsíčně mu dáváme slaný roztok na pročištění očních kanálků. Tak pojď sem ke mně a pojď válet sudy, jo? A ještě jednou to zkusím. No, bylo pěkný. Hele, koukej na mě. Tak pojď. Borisy, tak já tady nebudu přece to. Tak ještě jednou, jo? Tak ještě jednou. Ne, to bylo ono. Tady u nás v naší zahradě dostává mořské ryby, teďka sledě, do kterých se přidávají vitamíny. A dávka přestává letní období pro dospělého samce je tak 6 kilo ryb. To bylo paráží. V zimním období se potom tato dávka zvyšuje přibližně na 10 až 12 kg. Lachtán ryby nekouše, koliká je celá. Zuby mu slouží pouze k vycení potravy anebo k obraně. Koukej, se pojede dolů, koukej, hele. A jedeme. Sladkovodní ryby vůbec nedáváme, protože plodonosci nejsou schopni rozložit jejich kostru. Povrch jeho těla se zdá být hladký, podobný delfínímu. Ale není tomu tak, je to krátká hustá srst, která je dobře viditelná, když se vyschne. A musí se trošku snažit. Tak pojď ještě jednou, jo? Tak pojď sem ke mně, dávej pozor. Koukej, co dělá. Loupičky zvedá, koukej. A trošku změny, jo? No, bylo parádní. Na rozdíl od ostatních vodních savců, jako jsou velryby nebo delfíny, tak lachtán tráví spoustu času na suchu. Dokonce v období říje leze do vody dost nerad. To se bývá kolem 7. roku dospělosti by měl samec vážit. Tak zatlesky, mladý šikovnej. 250 až 300 kg. A dorůstá délky tak okolo 3 metrů. Samice většinou dorůstají pouze třetinové velikosti samce. To bylo parádní. Tak pojď, dáme ještě jednou, jo? Bude to těžší. Ale koukej, hele. Balónek tam má. Opatrně. Jo, to je šikulka. Tak pojď nahoru. A pojď pomalu, ať to nespadne, jo? Hele, ale ještě tam. To bylo parádní. To bylo pěkný takové. Jak je to z Haremové.
znamená, že samci v období živě si okolo sebe nashromáždí velké množství samic. Bývá to tak od 5, ale někdy taky až do 100 samic. Pojď nahoru, pojď ukázat, jak si vyrok, jo? Tak pojď. Samice březí celý rok. Rodí většinou jenom jedno mládě. Figurka, ano.